A táta nám přivez k obědu sushi, jo? Jako, víš co, ono je to dobrý, ale já to jdu vymyslím. Jo, něco pro tebe mám. Dárek. Na. Četky? No, ale speciální balení. Že? Ne, díky. Já je stejně nesmím. Proč? No, abych nestoustla. A jako můžu být tlustá? Stejně už seš. Tak mi to nenos. Tak se mi to přijde, si to vemne. Jo, ty. Podepřili nám školu.